Nahráváš? Tak, holky, souboj. Tahej. Tahej, tahej, Bajo. Tahej, tahej. Tahej, Bajo. Makej. Pojď. Tady, tak. Tahej. Tahej. Tahej, Bajo. Tahej. Máš to? Šikovný, holky. Šikovný. Ať tě nekousnu tu pastu. Tahej. Ne. Tahej. Pošleme mamince. Pošleme to mamince. Tam ne. Kiki. Co to je? Co to je? Na? Co to je? Na. Ona byla moc rozjetá, víš? Pojď sem, Nemám. Má moc rozjet? A zastavíš to jak? Zase máčkneš. Tu tím?